Zloději, který se v polovině března vloupal do třebíčské základní školy v Bartuškově ulici, zachytila kamera. Policisté nyní záznam zveřejnili a žádají o spolupráci veřejnost. Pachatel v noci z úterý na středu vnikl do budovy oknem v přízemí, prohledal třídy a šatny, neúspěšně se pokusil vypáčit několik dveří a ukradl mimo jiné notebook Lenovo ThinkPad 11 v hodnotě téměř 6 000 korun. Jakékoliv informace směřující k dopadení zloděje mohou lidé volat na linku 158. Zahájení bouracích a stavebních prací na perinatologickém centru a chystaná rekonstrukce porodních sálů Havlíčkobrodské nemocnice dočasně přeruší fungování tamní porodnice. Příjem k porodům se podle předpokladu zastaví 9. května o 7. hodině ranní a znovu spustí ve stejnou hodinu 22. května. Mluvčí nemocnice Petra Černo vysvětluje rozhodnutí tím, že by bourání znamenalo pro rodičky značný lukový diskomfort. Přestávka v provozu navíc poslouží k přestěhování porodních sálů do náhradních prostor třetího nadzemního podlaží hlavní lůžkové budovy. Perinatologické centrum pro novorozence se od 2. května dočasně přesune do prostor dětské jednotky intenzivní péče v 5. podlaží. Studenti středních stavebních škol v kraji, kteří v rámci stavby Vysočiny soutěžili o nejlepší studentský projekt, měli tentokrát navrhnout fiktivní dostavbu nároží ulice Radnická ve Velkém Meziříčí. Minulý týden v meziříčském Jupiter klubu představili své práce odborné porotě, která první místo přisoudila Lukáši Motlovi ze střední průmyslové školy stavební akademika Stanislava Bechyně v Havlíčkově Brodě. I další dvě místa náleží reprezentantům brodské stavební, Vojtěchu Razimovi a Janu Vařečkovi. Výherce vánoční elektrojízdy si užil celý den v elektromobilu. Výjížďku podle jeho přání mu umožnila energetická společnost, která před loňskými vánočními svátky soutěž o elektrojízdu na Vysočině uspořádala. Rodina z Pelhřimova tak mohla vyrazit na libovolný výlet s řidičem. Jedu poprvé v životě v elektromobilu. A jaký jsou pozici? Takový zvláštní, no. Uvidím. Jsem na to sám zvědavý. Máme tam asi 5 míst, kam bychom se chtěli podívat. Děti by se chtěli sjít s metrem a pak projít to, ten střed té Prahy. No a pak někam autíčkem popojet z bodu A do bodu B. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.